První letošní party spojená s sextem lednového čísla vyhlášeného magazínu je za námi. Ti, kteří měli to štěstí, že jim ve schránce přistála pozvánka, si užili večírek plný krásných žen, dobrého pití i jídla a hlavně kvalitní zábavy. Bavím se báječně, je to velký, je to krásný, je to luxusní. Jsem docela překvapená, že normálně to bývá komornější a dneska je to teda ve velkém a je to pecka. Bavím se dobře, tak tohle je takový jako velký prostor, fajn, známých lidí jsem potkal, takže tohle je jakože mezisezónní období, když nejsou koncerty zrovna, tak je to fajn, že prostě člověk se trošku socializuje, než začne nová sezona. Dobře se pobavil i Láďa Hruška, i když jeho zábava měla jasně vytyčené hranice. Dneska je taková zkouška bubřík odvahy, protože já v lednu držím detox, takže dneska se bavím tak jako napůl kvůli tomu, že nepiju. Teda piju, ale nepiju alkohol, takže piju nealkohol. Moderátorem večera se stal Roman Šebrle, který se jako první muž v novodobé historii magazínu Nejen pro pány objevil na titulní straně. Až tady skončí moje moderace, doufám, že to tady ještě neskončí, tak pak si to teprve užiju. Když už jsme byli s kamerou mezi šťastlivci, kteří dostali pozvání, vyspovídali jsme krásnou Marii Langerovou, playmate lednového čísla, která se fanouškům představila jako novodobá Afrodita. Když jsi zjistila, že téma je novodobá Afrodita, tak jsi z toho nebyla úplně nadšená a chtěla si cuknout, tak proč? Vždyť to je řecká bohyně krásy a lásky. Ne, že bych nebyla nadšená z ní, spíš jsem trošku podcenila sebe. Myslela jsem to tak, že já nedošáhnu na bohyni řeckou, takže a nakonec vyšlo najevo, že asi možná i trošičku se k ní blížím. Jak jsi spokojená s výsledkem, s výslednýma fotkama? Perfektní, není o čem. Trošku mi to zvedlo sebevědomí. Kde ty jsi hledala tu stopku, jako co ještě ukázat a co už ne? Věděla jsem, že ukážu prsa. S tím jsem souhlasila. Ne, to bylo jasné, ale zbytek už jsem nechtěla. To jsem se i bránila jako ze zadu, bez spodního prádla. Která z těch fotek je nejhezčí? Je to ta na té titulní straně? Pro mě ano. Zbytek mého týmu má trošku jiný názor. Kterou? Prozraď. Mám tam culík, sedím v kleče a jako na jediné fotce mám prst na rtech. Tak to byla favoritka v podstatě všech. Proč za tebe vyhrála ta, která je teď na té titulní straně? Byla málo odhalená, zároveň elegantní, podařil se tam i ten pohled na to moře. Myslím si, že jsme trefili tu Afroditu právě v ní. A jedna lehce vědomostní otázka na závěr, ale stále zcela v souladu s konceptem pokřtěných fotek i celého večera. Já vím, že ty jsi vystudovaný učitel, takže tě jako nezaskočím, ale čeho byla bohyně Afrodita? Afrodita a lásky. Bohyně krásy. Tak Afrodita byla bohyně lásky. Stojíš na kabelce. Stojím ti. Naštěstí si nestojím na vedení, ale na kabelce. Na vedení si očividně ten večer nestál nikdo. A jen pro ujištění. Afrodita byla skutečně řeckou bohyní krásy, lásky a plodnosti.